Dámy a pánové, já vás vítám u nového videjka. Dneska se podíváme na tech, který jste na mém kanálu ještě nikdy nemohli vidět. Vlastně jste nemohli vidět žádný tech na mém kanálu, jelikož se nikdo nezategoval a já sám tech jen tak od sebe točit nebudu. Byl jsem technutý od youtubera Davče Gaming, Dave, já ti za to děkuji, jeho kanál máte v popisku videa, určitě očekujte. Doufám, že jste neslyšeli Facebook, pokud ano, nevšímejte si toho. V každém tagu měli být zatagovaní další 3 lidi, aby se tech dostával mezi nový a nový lidi. Takže já taguju Rožnová Kametyho, PCHacker.cz a Agrela, a.k.a. Agrelovo Let's Play šílenství. Vím, že Agrel se to asi nebude všímat, ale nenapadá mě, koho posledně bych mohl tagnout. Takže pokud to Agro natočíš, budu ní rád. A my to nebudeme dlouho okecávat a jdeme hnedka na to. Ano, Inter Milan vyhrál nad AC Milan 3-0. Kam se Arnold Schwarzenegger nebo Sylvester Stallone hrabou na Láďu Hrušku? Musím si koupit jeho kuchařku, nechat si ji podepsat na všechny stránky aspoň dvakrát. Nic vám tak nezlepší náladu jako fronty v Kauflandech plné důchodců. Agreli, ty že seš hovado, ty vole, dovol abych se zasmal, já jsem mnohem větší hovado než ty. Sáním instalační CD k Windows Vista, kdo má a půjčí mi ho, dostane ode mne body na Tesco Club Card. Alzáku, já tě miluju. Pokračování Outlastu, v žádném případě. Zítra do školy, hell yeah! Který šmejd vymyslel YouTube, ebola se na něj. Zalagovaná hra mě vždy potěší a udělá mi ohromnou radost. 10 odběratelů pryč, sláva, kdo chce tolik subs, já ne. Milý deníčku, dnes jsem neskutečně šťastný, dostal jsem svých prvních 10 dislajků. Vemte si tohoto zombíka, nekouše, je miloučkej a je moc hodnej na děti. Peťane, hned přestaň chlastat u videí, ty videa to totálně kazí. Paní doktorko, na 100% mám kaz. Ale jsem moc rád, až si mi zas uděláte díru do zubu, strašně se na to těším. Kdo je to Thomas Angelo, nějaký zpěvák nebo pornoherec? Škoda, že Justin Bieber není můj brácha, to je tak strašně hodnej kluk. Milý Ježíšku, přál bych si kolečkovou myš, novou grafickou kartu 64 MB RAM a ještě... Není nic lepšího než goniometrické funkce a lymfatický systém člověka. Já jen doufám, že Miloš Zeman bude pokračovat v prezidentství ještě takových 20 let, já osobně budu pro něj volit.